Já když jsem začal začátkem 80. let ten obor, tak to byl obor samozřejmě smutný, ale jak čas běžel, tak se stával čím dál tím optimističtějším. V 60. 70. letech, když vlastně všechny děti umřely, bylo vyléčení za každou cenu, protože prostě šlo o život, tak se prostě léčilo hlava nehlava. Pak se zjišťovalo, že ty děti žijí, ale že jejich kvalita života často neodpovídá, protože prostě měli celou řadu poškození z té nemoci a z té léčby. A to heslo pediatrie, onkologie dnešní je, vyléčení samo o sobě není dost, ještě ty děti mají celý život před sebou a vy musíte udělat jim ho co nejlepší. Takže pro mě je naprosto zásadní vědět, jak ty moji vyléčení pacienti jako dospělí lidé žijí a to, že proto tu medicínu děláme. Pro mě je ten cíl, aby tento pokrok následovaly i ty další nemoce a ty netušené možnosti umělé inteligence a pokroku nám umožní se dál lépe starat o naše pacienty a jsem v tom optimista. Naprosto zásadní pro mě vždycky bylo sedět na konferenci, to mě nejvíc dalo, přinést to nejlepší domů, poslouchat přednášky jiných, být na stáži, vidět, jak to dělají jinde. Tam mě napadalo nejvíc myšlenek, co zlepšit.